Ahoj, vítám vás na fdrive.cz a zároveň u testu nového Mercedesu B, kterým chce i Mercedes ukázat, že umí elektromobily a ne pouze hybridy. Vzal tedy osvědčené Bčko a dal do něj elektrický motor. Jak v praxi jezdí? Na to se podíváme v dnešním testu. Jestli pošilháváte po čistě elektrickém automobilu, nemáte na výběr z mnoha modelů. V případě, že navíc potřebujete kategorii typu MPV, rozhodování už máte vlastně za sebou. Mercedes-Benz je totiž u nás jediná automobilka, která vám dokáže naservírovat rodinné auto bez spalovacího motoru. Jedinou lehce vzdálenou konkurenci bychom teoreticky mohli vidět v elektrické Kia Soul EV. V prémiové třídě je ale Mercedes osamoceným vojákem v poli. V bílé barvě a na velkých kolech mu to skutečně sluší, i když pořád mluvíme o třídě MPV, kde hraje prim především praktičnost. Elegantní křivky, typické tvary světel a celkový designový jazyk shodný s ostatními Mercedesy rozhodně potěší. Doplňky křičící do světa, že jede ekolog, jsou pak čistě otázkou vkusu. Nebýt nápisu Electric Drive, modrých zrcátek a modrých doplňků na chladiči, což je mimochodem příplatková výbava, tak vůbec nepoznáte, že se nejedná o klasické Bčko, ale o Bčko s elektrickým pohonem. Mercedes totiž auto nijak neupravoval, je tedy o něco vyšší, ale to v praxi také nepoznáte. A nepoznáte už vůbec, že pod kapotou se skrývá právě elektromotor, a to mimochodem na stejném místě jako klasický spalovací. V interiéru je oproti spalovací verzi změn také po skrovnu, což ale vůbec není na škodu. Jedinou změnou jsou jiné budíky s ukazatelem využití elektrického motoru a kontrastní modré prošívání kůže jak na palubní desce, tak na sedadlech. Budíky nyní ukazují kapacitu baterie, napětí nebo tok energie. Mercedes nechce ztratit své renomé a použity jsou skvělé materiály a i zpracování je výborné. Na palubní desce vás pak vítá barevný skoro tablet o uhlopříčce 17,8 a za případek dokonce 20,3 cm. Nechybí možnost přístupu k internetu a když vůz stojí a neomezené využívání internetových aplikací Mercedes-Benz, když je vůz v pohybu. V základní konfiguraci vás přijde elektrické Bčko na 1 020 000 Kč k tomu. Jestli ale máte rádi bezpečnostní prvky výbavy jako asistent udržování v jízdním pruhu, anebo byste rádi viděli, jak vás Mercedes sám zaparkuje, můžete se podívat až za hranici 1,4 milionu korun. A i přesto, že je auto hodně těžké, tak díky výkonnému elektromotoru s ním v praxi dokáže opravdu divy. A opravdu se mi hodně líbí dvoupolohový pedál a když potřebujete ještě více výkonu než při plném prošlápnutí, tak je tam taková malinká mezera, která, když ji trochu zašlápnete ještě víc, tak vám Mercedes-B dá takzvaný boost režim a těch posledních pár kilowatt vám pustí do kol. Sedadla jsou i po 1000 kilometrech stále komfortní a navíc vypadají skvěle. Díky velkým oknům vnitřek vozu působí vzdušně a prostorně a zavazadlový prostor je dokonce větší než u klasické verze. Baterky jsou totiž ukryty v podlaze a nijak prostor v autě nezmenšují. Pokud rádi relaxujete tím, že posloucháte zvuk elektromotoru, tak vás Mercedes-B asi zklame, protože v tomto ohledu je to nejtišší elektromobil na našem trhu. Dokonce tiší než třeba Tesla. A to i tehdy, když na to pořádně šlápnete. Prostě nic. Ticho. Mercedes za to nejspíše může poděkovat Tesle, která celý pohon vyvinula. Vůz má dostatek síly prohrábnout přední kola a nějaké ostřejší zrychlení skřižovatky ho také nevykolejí. Na vysoké MPV má prostě dynamiky na rozdávání. Do zatáček se ale nelze vrhat s takovou jistotou a může za to především velká hmotnost. Karoserie se v zatáčkách nenaklání, ale o to musí podvozek být tvrdší. Jízda není tak pohodlná jako u jiných Mercedesů, což zamrzí. V podlaze usazená lithium-iontová baterie by měla se svou kapacitou 28 kWh zaručit dojezd 200 km. Jestli ale máte rádi komfort a za chladného rána nevyrazíte bez řádně vytopené sedačky, počítejte s dojezdem 150 anebo radši 130 km. Papírové spotřeby jsme při klasické jízdě opravdu nedosáhli a naše spotřeba se pohybovala kolem 22 kWh na 100 km, což je opravdu dost. Pro srovnání, takový Nissan Leaf jezdí skoro za polovinu. Na dálnici se pak při 130 km rychlosti s topením i vyhřívanými sedačkami dostanete i na hodnotu 30 kWh. Proč auto tak žere? To je skutečně záhadou. Elektrické Bčko můžete nabít pomocí konektoru Meneke za 3 hodiny anebo z klasické domácí zásuvky za dlouhých 17 hodin. Chybějící rychlonabíjení je pak největším negativem Bčka. Jako druhé auto třeba pro maminku, která musí odvést velký nákup a děti do školy a ze školy a doma pak auto přes noc nabije, je toto prémiové MPV vynikající volbou. Váš denní nájezd by však neměl překročit 100 km, jinak máte problém.
Mercedes-Benz Electric Drive je naprosto ideálním rodinným automobilem a ideálním druhým autem do rodiny, když nepotřebujete nějaký velký dojezd. Líbil se nám velký výkon, opravdu hodně tichý vchod a samozřejmě komfortní interiér, který je zároveň dobře zpracovaný, protože to je Mercedes a můžete si opravdu auto vybavit vším možným, pokud máte dostatek peněz a chcete, aby příplatková výbava byla opravdu hodně dlouhá, tak to není žádný problém. Při provozu ale musíte překousnout trošku vyšší spotřebu, která je bohužel zapříčiněna celkovou vyšší hmotností vozidla, protože Mercedes tu konstrukci auta nijak nepředělával, no a s tím samozřejmě i vyšší náklady na provoz. Takže pokud nebudete dobíjet na noční proud, nebo nemáte opravdu hodně dobrou cenu elektřiny, anebo nebudete například dobíjet v veřejných stanicích, tak se nedostanete na nějakou úžasnou cenu za 1 km. A Bčko elektrické si rozhodně nekupujte, pokud chcete ušetřit provozem elektromobilu. Jinak je to ale opravdu velice příjemné auto, na ježdění velice pohodlné a pokud tedy překousnete tuto vyšší spotřebu, tak se vám odmění opravdu velice příjemným provozem. Jestli vám z jakéhokoliv důvodu hvězda na kapotě nesedí, koukněte se ke korejské konkurenci v podobě Kia Soul EV. Ta nabízí solidní dojezd 212 km a hlavně velmi prostorný interiér. Zaplatíte také jen v uvozovkách 850 tisíc korun. O něco menší, ale dobře známý Nissan Leaf nabídne menší rozměry, ale rychle dožene vše cenou od 730 tisíc korun a hlavně dojezdem 250 km na jedno nabití v silnější verzi. Pokud striktně nevyžadujete pouze elektrický pohon, ale spokojili byste se i s hybridem, BMW vám za 1 000 000 korun dokáže připravit kombinaci spalovacího motoru a elektromotoru označené jako BMW 225 XE E-Performance Active Tourer. Ve výsledku to znamená až 41 km na elektřinu a průměrnou spotřebu 2 litry na 100 km a 224 koní. Podrobný test, včetně fotogalerie a technických specifikací, najdete už teď na fdrive.cz.